Vítejte u nového videa na kanálu Zek. V tomto videu se vydáme na strhující cestu po těch nejpodivnějších místech na Zemi, kde se lidé rozhodli usadit. Od izolovaných ostrovů po vrcholky hor prozkoumáme neuvěřitelná zákoutí naší planety, která zpochybňují naše představy o tom, kde je možné a nemožné žít. Dům na ostrově. Tento dům možná vypadá idylicky a klidně, ale je zvláštní. Tento dům s červenou střechou, izolovaný uprostřed ničeho, se nachází na jednom z nejmenších ostrovů na světě. Patří mimořádně bohatému páru, který si říká pana paní Reminovi. Mohou v něm bydlet jen v určitých ročních obdobích, protože je jindy dům zatopený. Každoročně tedy dům opravují a pak se do něj opět nastěhují. Zvláštní, že? Ponte Vecchio, Florencie, Itálie. Středověký most Ponte Vecchio ve Florencii byl postaven v roce 1345 jako náhrada za most, který zničila povodeň. Je to zároveň jeden z mála dochovaných mostů, na kterém stojí domy. Upřímně řečeno, nevadilo by mi tam bydlet, protože je odtud nádherný výhled na řeku Arno. Ponte Vecchio je také známý jako Starý most, což je přesné, protože je to jediný most ve Florencii, který přežil druhou světovou válku. Dříve býval obklopen řezníky a různými obchody, ale maso a výrobky na horkém slunci příšerně páchly. Nakonec se z tohoto zápachu udělalo Ferdinandu Medičejskému špatně a v roce 1593 nahradil všechny obchody zlatníky. Vydal totiž zákon, který ostatním obchodníkům zakázal vstup do této oblasti. Dnes jsou zlatníci nahrazeni klenotníky, což je stále lepší než hnící ryby. Pokud se vám video líbí, budu rád za like a odběr. Moc tím podpoříte moji tvorbu. Matmata, Tunisko. Myslel jsem, že v norách žijí jen krtci, ale asi jsem se mýlil. V podzemní vesnici Matmata v Tunisku se nachází řada obydlí, která jsou přinejmenším netradiční. Namísto bydlení v klasickém domě se zdejší domorodci rozhodli žít v domech podobných jeskyním. To má kromě historické tradice i praktickou funkci, jelikož se tak vyhýbají slunečnímu žáru. Matmata se proslavila díky filmům Star Wars, v ní se obydlí stala místem, kde žil Luke Skywalker. Jak si asi dokážete představit, místo nezůstalo bez povšimnutí fanoušků této série, kteří se do Matmaty každoročně sjíždějí. Místní obyvatelé si nestěžují, jelikož na cestovním ruchu vydělávají. Lukeův domov je dnes dokonce provozován jako hotel. Nejmenší země na světě, Sealand. Anglii a Německo asi znáte, ale co Sealand? 12 kilometrů od pobřeží Anglie se nachází malé knížectví Sealand. Během druhé světové války vybudovala britská vláda v Severním moři jako součást strategie obrany pobřeží několik plošin. Jedna z těchto plošin, pojmenovaná HM Fort Ruffs, byla postavena v roce 1942. Když ji v roce 1956 opustili zaměstnanci, sjeli se na tohle místo pirátské rozhlasové stanice z celé Anglie. Díky své poloze více než 5 km od britského pobřeží totiž nepodléhá britským zákonům. V roce 1967 se Sealandu a jeho věže Ruff's Tower zmocnil Paddy Roy Bates, majitel rádia Essex. Paddy a jeho muži se dostali do potíží s britskými zákony kvůli varovným výstřelům na projíždějící britské plavidlo. Nakonec se dostali do dlouhého sporu s německou posádkou, která se pokusila Paddyho svrhnout únosem jeho syna. Sealand má vlastní měnu, razítka a dokonce i erbovní tituly, které se dají koupit online. Během války o Falklandy se ho Argentinci dokonce pokusili koupit, jejich nabídka ale byla odmítnuta. Za to Red Bullu zde bylo povoleno postavit skatepark. Jenom si představte, jak pokazíte trik, spadnete a skončíte v ledovém Severním moři. John O'Groats, Skotsko. Tato malá vesnice, která se nachází na nejsevernějším místě britské pevniny, je východním bodem pro známou procházku zvanou End to End. Z O'Groats ve Skotsku se dostanete až na Land's End v Cornwallu, který je vzdálen 14,9 km. No a pokud procházky nejsou zrovna váš koníček, můžete ocenit drsné přírodní krásy zdejší krajiny. Od nedotčené přírody až po uchvatnou divokou přírodu, která je pravděpodobně mnohem rozmanitější, než si myslíte. Mezi místní zvířata patří tuleni, delfíni a dokonce i kosatky. Fascinující je, že z tohoto místa dokonce můžete pozorovat i polární záři.
Villa Girasole, Verona. Už jste někdy pozorovali rostlinu, která se otáčí směrem ke slunci? Je to docela fascinující, ale také nesmírně zvláštní vidět květinu v pohybu. No, jestli je divné sledovat rostlinu při pohybu, tak sledování této pohybující se budovy vám vyrazí dech. Architekt Angelo Invernici přišel s konceptem svého domu Villa Girasol, který se otevírá jako slunečnice a otáčí se podle pohybu slunce. Bohatý italský inženýr z Janova měl pro tento dům využití. Domníval se, že když bude moci sledovat sluneční paprsek, bude moci využívat jeho sluneční energii a zdravotní účinky. Pokud se dům otáčí, jednotlivé místnosti se dokonale dělí o stejné množství slunečního světla a stínu. Nevím jak vy, ale já bych v domě, který se neustále otáčí, bydlet nechtěl. Co kdyby se porouchal motor a dům by se změnil v horskou dráhu? Už teď se mi z toho zvedá žaludek. Diecézní svatyně Madonna della Corona. Některá místa vypadají tak malebně, že mohou působit až nadpozemsky. Diecézní svatyně Madonna della Corona, nacházející se uprostřed severoitalské krajiny, k takovým místům rozhodně patří. Svatyně na úbočí hory nabízí výhled do údolí řeky Adige. Ale více než poloha je potěšením pro oči samotná architektura. Jenom si představte večeři při svíčkách a skleničce vína spolu s výhledem na uchvatnou italskou krajinu. Skvělé je, že je svatyně Madonna della Corona otevřena po celý rok. Všechny ty řeči o italském jídle a krajině mě nutí si hned rezervovat letenky. Hora Fengjin. Představte si, že žijete na hoře, která je tak vysoko nad hladinou moře, že vás občas doslova pohltí mraky. Zní to šíleně, že? Inu, taková je realita obyvatel Fengjinshan. Toto místo, které se nachází v čínské provincii Guizhou, není pro slabé povahy. Je zde sice velké převýšení, ale odměnou vám budou úžasné výhledy na krásnou krajinu. Toto místo je tak ohromující a vzácné, že ho dokonce UNESCO přidalo na svůj seznam světového dědictví. Úchvatný skalnatý terén sice vypadá jako sídlo posledního bose v nějaké videohře, ale ve skutečnosti ho buddhisté využívají jako svaté místo už od dob dynastie Chang. Hora Fengjing je také jediným dochovaným buddhistickým chrámem ze 48 chrámů postavených za čínské dynastie Ming v letech 1368 až 1644. To dodává tomuto místu velký historický význam. Nevím jak vy, ale myslím, že na tak krásném a klidném místě by bylo těžké se stresovat. Není divu, že Fengjingshan znamená v čínštině Budhův klid. Buzul, Francie. Představte si, že máte za dveřmi kaňon. Kdybyste se vydali na průzkum jižní Francie, tak byste v malé obci Buzul narazili na obrovský 91-metrový kaňon ve tvaru koně. Mezi sousedy a místním hradem Le Trou de Buzul je doslova obrovská propast. Jak už asi tušíte, tak je tento kaňon ideálním obranným prvkem. Vesnice a hrad tak byly dokonale chráněny před nepřátelskými útoky. V dnešní době slouží jako dokonalá turistická atrakce. Lidé z celého světa se jezdí obdivovat úchvatný skalnatý terén s historickými budovami, postavenými na jeho vrcholu. Priedamský hrad, Slovinsko. Slyšeli jste někdy o tom, že byl hrad postaven v ústí jeskyně? Přesně to je případ Priedamského hradu, který se nachází ve slovenské vesnici Priediama. První zmínka o tomto hradu, který byl postaven tak, aby stížil přístup útočníkům, pochází z roku 1274. Ať už toto architektonické dílo ve výšce 123 metrů postavil kdokoliv, zaslouží si poplácat po zádech. Kromě toho, že se jedná o největší jeskynní hrad na světě, skrývá za svými dobře chráněnými zdmi i několik vlastních tajemství. Za průčelím hradu se skrývá praktický důvod. Síť tajných chodeb, které využíval rytíř Erazem z Prediamy ke svým tajným výpravám. Napište mi do komentáře, jaké místo vás nejvíce zaujalo. A taky nezapomeňte zmínit jiná podivná místa, které jsem vynechal a kam byste se třeba chtěli jet podívat. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.